Ahoj, vítejte u dalšího videa Cigareta Fans. V tom dnešním budeme mít elektronickou cigaretu EGO F1, která si právě prošla naším měsíčním zátěžovým testem. Aby jsem byl přesnější hnedka na úvod, řeknu, je to v podstatě takzvaný to provařený Včko, nebo tahle ta cigareta používá ty kartonizéry V. Takže to, jak ta cigareta uspěla nebo neuspěla, jak nám fungovala nebo nefungovala, si řekneme za chviličku, až si tu cigaretu ukážeme trochu zblízka. Tak jo, jdeme na to. Takže tady jsme u EGO F1. Budeme se podívat dovnitř. Uvnitř najdeme manuálek v angličtině. Tady je to, že to prošlo nějakou výstupní kontrolou, doklad. A tady už máme samotnou cigaretku. Samozřejmě v téhle modré barvě vypadá opravdu úžasně. Baterie každá o kapacitě 650 mAh. Trochu blbě se do toho leze. Takže vydoluju jednu. Jsou opatřený zámkem, takže to jsou ty pěti kliky. 1, 2, 3, 4, 5. Vidíte, 5 čudliků. Opětkrát zmáčknout a čudl se rozsvítí, když to chceme zamknout opět, 1, 2, 3, 4, 5. A je to opět zamčené. Samotný Včkový kartomizéry, musím říct, že jsou poměrně velkým zklamáním pro mě. A to ne co ani tak co do funkčnosti, ale co do výdrže. Jeden z nich vydržel asi tak hodinu provozu. V podstatě jen jsem k tomu stihnul natočit video manuál pro prodejce a přestal fungovat. Druhý fungoval všude asi 10 dní a potom se odporoučil taktéž. Takže mě nezbylo nic jiného, než tyhle ty kartomizéry potom nahradit kartomizérem, Včkovým giantomizérem od Mikrocigu, což si ostatně za chvilku ukážeme, jak to vyřešit. Aby nám to zůstalo takhle stejně modrý, pokud se vám to stane taky. Musím říct, že to je poprvé za celou dobu, co se mi stalo to, že ten kartomizér mi doslova explodoval. A to podobně bouchnul jako žárovka. Teďka se schválně podívám do toho, který to byl. Ještě než potom se mrkneme do příslušenství, abych si ho dal stranou. Díváme se na ten druhý. Takže opět jednoduše s tím pracujeme takto. Sundáme z toho to Včko. Odšroubuju, vytáhnu. Za prvý vidíte, že tyhle ty plasty teda nic moc. A vytáhnu ten vnitřek. A tady už sundám z toho už i tu krytku. A tady, když se dobře podíváte, tak tady je spirálka. Tohle je spirálka, která samozřejmě má pokračovat tady vevnitř. A mně se stalo to, že prostě jsem to sepnul. Ozvala se řacha, jako když opravdu rupne žárovka a tohle z toho odletělo. Jo, takže docela jsem se toho až normálně leknul, normálně prostě sepnul jsem, prásk, bum, koukám dovnitř a drátek upadlej. Ale naštěstí jsou to Včka, takže s tím jde ještě dál pracovat, až vám ukážu, jak jsem to teda celý nahradil, tak se půjdeme podívat ještě, co tam je za příslušenství. Uvnitř najdeme standardní nabíječku. Tady informace. Tady lahvičku naplnění Včka s jehlou, který se to líp potom plní. To si ukážeme taky, až si budeme plnit přechodku.
do 220 a samotnou nabíječku, která teda buď to se používá standardně takto, nebo do nějakého notebooku, nebo do něčeho. Ale to už si teďka dáme tady stranou. Takže tak to máme. Tak to máme tedy originální Včko, které nám nefungovalo. A já jsem tedy musel přistoupit k tomu, že jsem, abych vám to teďka ukázal, použil Giantomizer, takzvaný označený 2.0, s označením 2.0. Včko je Giantomizer, který má v sobě ještě i náhradní, už i to plastový píčko, ale to nebudeme potřebovat. A jednoduše v podstatě vytáhneme si ten Giantomizer, odšroubujeme, tím ho otevřeme a nahradíme v podstatě jenom ten vnitřek. Takže jednoduše tady to sundáme, odšroubujeme, dáme stranou a teďka tam našroubujeme ten Giantomizer V2-kovej. A teďka se musí velice opatrně, jak na srazíku zjistil Strejda Max, když se za to veme a dělá se to silou, tak se to vytáhne celý. Takže musí se opatrně, jemně proti závitu, a ono to potom povolí. Ještě vyndáme tohle z toho. Ten náhubek tedy vyndáme. Dáme ho stranou. Patrně, jemně a tím otevřeme a dostaneme se i do mikrocigáckého takhle hezky dovnitř. Vidíte, že ten už mám částečně předplněný, mám roztřepený knoty vevnitř a vystřihnutý boky na té těsnící gumě. No a potom jednoduše už vezmeme jenom tu krytku od původního Včka a nasuneme to na to. Ale protože to není úplně přesný, tak vidíte, že to není to stejně dlouhý, tak on trošičku prostě je to zapříčeno tady tím vnitřkem. Jo, tady je prostě trošičku víc masivu, takže to nedá až úplně domáčknou, takže tady je trošičku mezera. A při sundávání, protože prostě nejsou to totožný, jsou tam milimetrový rozdíly prostě, tak se opět musí pomalu, jemně, proti závitu trošičku ho takhle vychýlit a potom se dá už zase sundat. Když jsme byli na srazíku, tak Strejda Max samozřejmě nevěděl pořádně, takže za to vzala tak a bylo to dole. Jo, takže opravdu se musí, stačí jenom trošičku jemně s tím pracovat, potom už to funguje. A hold teda, tuhle tu prezentaci už vám nemůžu ukázat na těch originálních, protože ty prostě nefungujou. A protože budu připravovat do budoucna i nějaký teda videonávody, jak s tím pracovat, jak si dělat nějaký suchý pálení a podobně, tak už to budu teďka dělat na tady těch Giantomizerech. Plnění jednoduše vezmete po tom, co si naplníte tuhle tu lahvičku, najdete boční dírku, nastrčíte dovnitř a mačkáte a tím se vám jednoduše plní. Když máte takovýhle hustý likvid jako já, tak s tím i bojujete stejně jako já. Že musíte prostě víc zabrat, než se vám to úplně zaplní, až je to potom takhle na doraz zaplněný. Dáte si to stranou. Potom, co to takhle zašpuntíkujete. A hold. Teď použijeme to originální modrý Včko, nastrčíme to na to. Dokonce to i lehce jakoby zacvakne,
ale stejně vidíte, že tady to prostě netěsní a není to, nebo netěsní. Ono to těsní, ale není to tady až na doraz, prostě je tady škvrka. Oproti tomu, když se podíváte na to, jak je naražený, když je naražený ten původní, tak ten je prostě naražený až na doraz. Tady je tam prostě ta škvírka. Ale nevadí, i tak to naprosto v pohodě funguje. A hold jsou tam jenom jiné vnitřnosti, jinak je to prakticky to, naprosto totožný. I ten systém výměny a toho všeho. Takže baterky u toho, jestli jsem ještě, pokud jsem opomněl říct, tak 650 mAh, dvakrát. A teď asi půjdeme ho ukázat, jak nám to bafé tady s tím gigantomizérem. Takže tady jsme u EGO F1 s V-čkovým kartomizérem, který teda, jak jste viděli, jsem musel poupravit a je tam teda V-čkový kartomizér od mikrocíhu na tom nasazený. A pojďme si podívat, jak nám to bafe. Co se dýmivosti kouře, dýmivosti týká i vzadu a toho vnitřku, tak v podstatě i u těch starých původních jsem nezaznamenal vizuálně nějaký pořádný rozdíl oproti tomu gigantomizéru od mikrocíku teda. Jediný rozdíl teda je, že v těch večkách od mikrocíku a to, co bylo v tom originálu, je tak v podstatě akorát u té trošičku velikosti. Jo? Jinak vizuálně i chuťově byly naprosto stejný, jako teďka ten, co tam teďka máme. Oproti klasickému gigantomizéru je teda samozřejmě výhoda u Vček, že se dají rozmontovat a dělat tam ty různé úpravy. Takže to je opravdu snažší. Ale jinak dýmivost, samozřejmě klasický gigantomizér, tady mám po ruce ještě ten starý jednookínkový, jenom s tím protáhnutým vnitřkem, tak samozřejmě kapacitně je na tom daleko líp tohle z toho. Ale chuť i produkce dýmu je na tom je v podstatě totožná. Takže toliko kvéčku. Samotný baterie a všechno ostatní to příslušenství prostě drží. Za ten měsíc naprosto je v pohodě. S tím žádný problémy nemáme. Ale jak jsem ukázal, ty Včka, co v tom byly originální, tak stály za velký kulový. A museli být nahrazený prostě tím Včkem od mikrocíku. Toliko k EGO F1. Nevím, jestli to byla vada jenom toho našeho kusu. Měli jsme dispozici jenom jeden set, ale odešli oba dva úplně stejně, takže nebo podobně. Ten druhý sice neexplodoval, ten prostě jenom přestal z ničeho nic žavit. Ale tak uvidíme. Možná, že v nějaký jiný sadě ten vnitřek by byl nějaký fungovatější. No, funkčnější, abych byl správná Čecha. Tak jo, toliko teda k EGO
F1. Do budoucna připravíme ještě nějaký videa, jak si TVčka upravit a podobně. A u dalšího videa zase. Ahoj.